Ta Sparta, vole, tam je dneska na srdá jako svýna, vole. Sparta je nej, vole. Ale hodná dneska vyhrá, ale vole, ten je sere úplně. Lepší je. Ticho! Severka, vole. Ta bude moje, vole. Ta bude moje. Ty vole, nehraj si s tím nožem, ty vole, víš, jak je to nebezpečný. Ne, vole, pohoda.